No taková svině, brácho! Ty vole. Dobrý blásty. Dobrý, že? Stane! Prase, kurva, si myslíš. Mě stalo, je to event z roku 20. Z roku 20 teďka, 3, tak. Protože to, když se na to podívá člověk, tak si bude myslet, že ten event je zpátky. Jako, je to na tobě, nechci buzerovat kluky. Já nevím, jak ty eventy vypadají. Toto máš Už jde po mně. On se dá ten obrazek, jestli se načil se ženou, ček. Schaňte ho někdo. Ne, to stíhám. Kurva. Co pravím, pojď. A Venda mi píše. To už zvoní půlnoc, Milane. Je dobrý. Ty vole, je za mnou. Paleta. Tam jedeme bomby s těma generátorama. To je mrtka. Skoč! Ty jsi hned vedle nás, ne? Nahoře jsem. A? Proč jde po mně? Já nevím. Šel po mně. Ne! Byl dole nebo nahoře? Dole. Já byl nahoře. To taková svině, brácho! Ty vole. Dobrý blásty. Dobrý, že? Stane! Prase, kurva, si myslím, že tam píchá někdo tohle, ne? Sorry, hoši! Nejde nic. Call number one, what's the number? Why really name? On je furt po mně! Milane! Hej, měl bys to někdo udělat tady do toho klip, ty vole, takže na tom Discordu. Vole! Milane, vyhýluj mě, dědo! Děda, co? Je, děda, vole. Hele, hráš teď do Left 4 Dead? Jo. Tak to on je byl overback teď. Já vím. Tyjo, Left 4 Dead by nebyl špatný zahrad na... Už nebyl, ale! Jo, to je pravda, no, ale to je jako... Neschovávej se! Na dušičky. Na dušičky. A on jí zabil, pojď dělej, Milane. Chudák cápek, já jsem za úplně to tam takový perky, že ho tam začal moukat okolo sebe. Milane, ne, mám ten tvůj perk, že se zvedám rychle a zároveň se ji oživu, už jde asi. Ahoj. Já už pokuládu. Jak sorry, jsem se odejít. Nevadí. Vím, že bych rád byl, nebo hraješ. Já jsem chtěl hrát obojí, ale bohužel to nešlo. Tady jsou otevřený dveře, já nemůžu zachránit. Ono bude kempy bez tak. Ne, dobrý. Neslyším ho tu, ale. No, když je invis, tak... No, on je za náma. Ne, debil! To jsem neviděl. To je killer, to se tady to. Byla ne, dělej opravdu! Ona už je mrtvá. Pojď na další gen. Jo, musím si nějak... Už jenom jeden, pojď. Ona už je mrtvá, se na ní. Bohužel to je život, nejde nic. Ani vlak ne? Ne, mašinka to máš. Co?
Vlak odjel, český vlak. Kurně, já jsem zabloudil. Jak si mohl zabloudit? Tady nic není. On si teď bude... On si ty geny teď bude hlídat. Je ten Silent Hill, je pěkná mapa, hoši. Já jdu do Voidu, se podívat. Co tady máme dělat v tom Voidu vůbec? Tady nejde někam utíct. Do prdele. Do prdele. Co tady máme dělat v tom Voidu, hoši? Vůbec... Jsi v tom víru? No, co tady mám dělat jako? Jestli jsi vevnitř, tak hledej toho ducha. Toho ducha už jsem to? No, dej mu SUI. A on půjde na killera. Jo? Dostaneš nějaký takový bonusy. Já tady běhám jak PPG, až jsem nikoho neviděl, ale už mám gen, ale. Tak jdu oprava. Milane, pojď! Tady jsem já. Já tě vyhýlu. A on už asi jde, Milane, ale. A schoval se. Teď zazvoní zvonec a pohádky byl konec. Uprdele. Pojď opravuj, tady něco mám, nějakou blbost. Pumpkina! Jo, a je rychlejší vlastně ty, když předáš tomu energie, tak máš trošku rychlejší opravování. Jo, že je za mě jiný servis. Můžeš rychlejce ničit geny. Když by to takhle šlo i v reálu, že bych si takhle rychle opravil auto. Ale bohužel to nejde. On je tam! Kurva. A ta má prostě dětka starý, on si radši bere mě, mladou kořist. Já to jdu dodělat. On mě chce! Milane! Hej, Hedzera, nepřemýšlel nad tím, že by na disku měl si kolu a dělat ti klipy, že řveš. Do mikrofonu, kurva, jak vole. Já nevím teď, jak bych to řekl, jak... Obíhat. Obíhat! Co? Obíhat. No jak obíhat. Ježán, podal mi okno, chci se podívat do zahrady. Nahoru! Ne Ramplans vs. Zombies, brácho. Tejná pohádka, to nevadí. Tady je konečná horste. No, on mě zabije. IP Pavlova. Nejde nic. Kempí mě, hajzl. Prčele, já jsem... Počkej, kde ty jsi? Jedno, to jedno, pojď ještě! Ještě mi dej tu energii! Co? Dobrý Milane, já se zvednu. Vraško, v klidu, Heze, v klidu. Otevřte tu blbost. Ty čura. Hej, nemáte nahoru vít ve vent ve 21 ne? Ne! Bylo tam 10 předtím, ale jestli to měnili. Milane! Běžím. Já to má, já jsem... Právě 21, ty vole. Tak jestli 21 to se měnili. On mě kempí! A tak kolikrát to změní ještě teda jsem čitel. Milane! Vole, je to jak tam loterie, ty. Proč mě kempí, vole, dostane report? On mě face kempí! Ajajaj, přesně o to jsem mluvil. Yes! On prostě stojí přede mnou! Ti zdrhnou blbečku. Milane, zdrhni, jdi. Já jsem mrtvý, on mě kempí. Pozeran. Report za griefing! Kameruješ buzerant. To je report za griefing, vole. Jako je pravda, že cápkovi jsem dal zabrat, protože jsem chtěl se vychutnat, no ale... Mohl být hodnější na mě. Oh,
losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface.